Let me see those hands. Get down and show me your hands. Prava. Hands up now. Kraju pravou stranu. Contact in custody. You can't just leave me here like this. Ready? Ready. Oh. Tak a Forrester. Make this get ugly. Zahodil to, ale další, ještě tady jeden. Taky to zahodil. Zahodil to, ale hned to zved, hajzo. Zasíkám toho prvního, jo? Jo, slyšel jsem, jdu dál, kryju tyhle ty dveře, ale zleva jsem slyšel střelbu. Ještě ho tam někdo kryt, Foresta? Co to bude otvírač? Já myslím, že to jen tak nahlídne. Já však nahlídl. Počkej, nasadím si noční. Zleva něco slyším, nějaký kroky. Pravá čistá, dvoje dveře. Teď bys to měl vidět, Forest. Vlevo, vlevo za tebou. Na schodech je tady jeden civil. Zkusil jsem na něj řvát, ale nereagoval. Ne, ten šel tvrdě po nás. Můžu? Co ten otvírá? Hands up! Hands where I can see them! Hands up now! Ještě je tam za ním jeden. Arms outstretched! Zprava, zprava. Budu prava. Get down and show me your hands! Talk to high ground. Nemůžu tam. Hands up now! Na zemi je nějaký zraněný. Na zemi je zraněný. Jdu za něj. Nahlašuju. To tam otvírá. Hands up now. Let me see your hands. Fuj, co to bylo? Klor zbytý, že? No. Někdo střílel? Ne. Ty si rozbil tady jedno světlo. Já? Už bar to open. No, zase dveře na chodbu. Před náma další dveře na nějakou asi schodiště. Vpravo, vlevo chodby. Nikde kolik nikdo. Fotek tady. Ještě se asi vrátíme, sotane. Tady máme, aha, tady odsaď se asi natáčelo nějaký kompromitující video. Forest, připravený? Jo. Můžem. Police, hands up! Ty vole. Drop your weapon! Drop your weapon! Get your hands up! Zahodili to oba, zahodili to oba. Hands up. Secured and ready for trailers. To týkám druhýho. You're lucky this didn't get worse. Tell it to someone who cares. Talk to Alex. Takže jsme neviděli, si čáci byli zatím. No, tak můžem? Já jo. Ale toho dáme, ne? Hands where I can see them. Arms outstretched. Put the gun down now. Let me see your hands. Za dveřma, ty jo. Jo, vidím to v dírou. Hands where I can see them. Šetřili flashbang, dobrý. Get your hands off me. Takového lepáka. Tak jdu na to. Jo. Už je to čistý. Put the gun down now. Zahodil to. Make this get ugly. Dobrý, takže put your hands up. Light. Jdu dál. Jdem. Stay quiet. Help me! Make this get ugly. Dobré, ona. Dobrá sila. Put your hands up. Hands up! I can see them. Levo čistý. Pravo čistý. Zatkněte ji. Babu jednu. A žuchem light. We've got this under control. To si vezmu.
Beber radši prachy a střeluju do nohy. Tady jsou dveře vpravo, levo chodba, do nějaké... Co to je? Jdu. Ty vole. To je vůl. Dobrý. Myslím, že se trefilo. No, trefilo. Jdu, vole. Otvírej toho satane potichu. To musí každý vědět. Stačí tak potichu? To bylo zamčený. Tak se teda bude mčit. To je zdlouhavá operace. Někdo tam byl. Get down. Ty, ale to zlezl, ty jo. Byl asi poslední podezřelý. Už to máme splněno. Ještě to musíme nahlásit všecko tam. No prčit, ten mi dal teda.